Dobrý den, vítejte na investičním webu a také vítám trošku se zpožděním, ale přece Štěpána Hajka, X3 Brokers. Čau. Ahoj Petře, hezký den. Jaká byla cesta na tom One Wheel? Byla docela příjemná, ačkoliv vlastně jsem se dočkal nějakého zpoždění trošičku. Takže... Skoro jsi dostal pokutu, ne? Jsi říkal. No málo jsem dostal pokutu, ale ne, nakonec to městská policie vyřešila velice dobře. Takže, jo. Takže jak jsi říkal, takže až pojedete přes Karlín, tak na tom One Wheel tam je zákaz. Musíte jet aspoň po těch cyklostezkách, no tam možná... Vás nezastavil. Tak začali jsme trošku sportovně, nebo ty to máš jako prostředek asi dopravy do práce. No ale ty trhy sleduješ asi, ne? Co se děje? Jo, to stíhám mezi tím. Ale nálada velice pozitivní za ty poslední týden. V podstatě i by se dalo říct, že fundamentálně se dá postavit nějaká teze pro to, proč by ty trhy teď měly pokračovat v tom růstu krátkodobě, protože hodně z těch jako věcí a faktorů, které tlačily na ten trh jako ze strany té nejistoty, tak teď se začínají výrazně uvolňovat. A můžeme začít vlastně dluhovým stropem, kde minulý týden zaznělo jako docela dost pozitivních komentářů a ono v podstatě ani nejde o to, jestli zazněly už pozitivní komentáře nebo nějaké vyřešení celého toho problému, ale tak jako víme, že vlastně v historii se několikrát stalo, že vždycky ty obavy byly z toho, že vlastně Amerika bude muset zbankrotovat, ale nakonec nikdy se to nestalo a nestane se to ani tentokrát. Takže to je vlastně první věc, která uvolňuje z trhu dost výraznou nejistotu. Pak samozřejmě ten Fed pivot, tak jak vlastně zatím začala to zastavení zvyšování sazeb. Takže vlastně ta další nejistota ohledně nějakého růstu a jakým způsobem budou ještě růsty sazby, jakým tempem, kam budou až moc vyrůst, tak ta z těch trhů taky spadla. Potom inflace se porovnává s těma, nebo bude porovnávat s těma nejrychlejšíma měsícema za ten rok 2022, takže vlastně už jenom technicky bude stačit... Meziročně to hodně spadne. Bude stačit málo k tomu, aby to spadlo docela dost. A pak tam máš bankovní krize, která vlastně jako ve finále se vyřešila a končí, nebo snižuje se použití těch nouzových programů, což zase jakoby z těch trhů taky stahuje nějakou nervozitu. Takže teď je tam jako hodně, samozřejmě i na té straně těch rizik je tam toho stále docela dost. A nic to jako nemění na tom, že ty trhy jsou na jako extrémně luxusních násobcích. A to navzdory vlastně, že ty indexy tam táhne vlastně jako 8 firem třeba. No, a zbytek je víceméně tak nějak na tom. Ale ten minulý týden bylo hodně o tom risk on sentimentu. Všude se v podstatě rozlily ty peníze z těch big techů, který zpomalili ten svůj růst a rozlily se vlastně do těch firm, které zaostávaly trochu. Takže si myslíš, že ty nůžky by se mohly jako srovnat? No teď to vypadá jako, že se srovnávají. Dle mýho názoru tam jako nemyslím si, že tam bude zas až taková dynamika, která by úplně srovnala jako jedna ku jedný ten růst, ale myslím si, že teďkon jako jsme teďkon ve fázi, kdy prostě květen, červen, potenciálně ještě červenec, by jsme jakoby mohli mít prostor k nějakému navýšení, ještě lehkému navýšení těch zisků. Jo. I když vlastně fundamentálně z pohledu té big picture, jo, ten credit crunch, v podstatě to utažení úvěrových podmínek, vysoké sazby, které ještě mají zpožděné efekty, a nezaměstnanost, která je stále nízko, inflace stále vysoko, a stále nám to vlastně, ta nezaměstnanost bude tlačit ten růst mes vlastně na tu inflaci. Plus samozřejmě jako ta nějaká lehká jako dynamika nebo to momentum té ekonomiky, který se zatím udržuje, tak je ve finále taky proinflační a ve finále proinflační je vlastně i to navýšení dluhového stropu. Takže jako těch rizik tam je hodně, ale krátkodobě si myslím, že pokud jako nevypadne teď nějaký kostlivec někde z toho trhu, tak nebo z té ekonomiky, z nějakého segmentu, kde samozřejmě může jako z toho třeba commercial real estate, kde teď jako se třeba v San Francisco dějou šílené věci a obecně s těma kancelářskými budovama, které jsou neobsazené a jako ty jejich ceny jdou jako výrazně dolů o vyšší desítky procent, tak tam zase jako by může přijít zase nějaká jako systémovější věc, ale to je taková černá labuť, no, která může jako přilítnout, sednout se na ten rybník, ale do té doby my se můžeme klidně jako... No a jak to vypadá, jak to vypadá jako na grafech takhle? Hele. Jak to tam cítíš? Protože to bylo dlouho hodně jakoby do strany a v takovém jako jasně definovaném pásmu. Hlavně SMPčko vlastně i Nasdaq. Jo. No mě jako z pohledu mý technické analýzy, tak vlastně teď došlo vlastně takovému
převážení těch misek vah, který vlastně byly hodně vyvážený a teď vlastně vystřelila ta relativní síla vlastně na tu stranu těch bíků. Takže teď vlastně jsme opustili vlastně zónu docela dlouhý konsolidace, kdy ten trh vlastně už jako si i z pohledu té technické analýzy vlastně se připravuje prostě na něco, na nějakou akci na jednu nebo na druhou stranu. Jo, takže vlastně teď tenhle ten týden by měl být z pohledu té technické analýzy o tom, jestli vlastně my udržíme ty vyšší pozice, na které jsme se dostali z pohledu té konsolidace, kde by se potenciálně mohli teda akumulovat v tomhle tom případě. Dneska už vidíme, že teda nákupní objednávky. No a jestli to stáhne. Teď technicky dávalo by smysl, kdyby jsme šli dolů zpátky k té konsolidaci, otestovali to a tam vlastně zjistili, jestli je stále vlastně nabídka nebo poptávka po těch dalších nákupech. Ti ukážu jeden graf, my jsme se o tom tady bavili, a to je, že vlastně ten trh, ty jsi sám říkal, že to je vlastně taženo jenom několika akciemi, nebo ta Big 8, Big 7, jo. Ale hlavně akciema, který mají něco společného s umělou inteligencí. Tady vlastně ten graf to říká jasně, že vlastně S&P by bylo v mínusu, nebo prostě by letos nic nepředvedlo, ale tyhle ty akcie, prostě ty to vlastně celý jako vytáhly nahoru. Myslíš, že tenhle ten AI příběh bude tady pokračovat, anebo možná už minulý týden ukázal, že prostě je to riskon prostě do ostatních titulů a nejenom teda, když někdo řekne ten buzzword, já jsem v AI, tak prostě si mě kupte, když to přeženu. Jo. No, je to hodně silný narrativ od začátku roku. Určitě si myslím, že to těm trhům pomohlo, když se neměli čeho chytit a vypadalo to, nebo když to porovnám s těma předchozíma nějakýma cyklama, tak se všude objevila vždycky nějaká bublina, do které začali investoři naskakovat, takže ten George Soros styl. A ani tady to není nějakou výjimkou, já si myslím, že je to úplně jako klasický, v podstatě tady je jako zásadní problém v tom, že ty jako investor nemáš přímo expozici, kromě Microsoftu, skoro v žádné firmě, samozřejmě potom Google, a pak je tam ještě C3 AI, jsou nějaký menší technologické společnosti, Adobe do toho jde, do toho Nvidia, ale nemáš úplně jako, že bys na tom trhu našel jako přímý konkurenty jako v tom konkrétním AI segmentu, jo. Takže je to jako hodně silný narrativ, myslím si, že to bez toho by ten index nebo obecně ten sentiment na těch trzích nebyl tak silný, ale to je samozřejmě jako otázka teď jako několika let, než to vlastně najde nějaký reálný use case prostě v té ekonomice a projeví se to taky nějakým dlouhodobějším udržitelným růstu těch trhů, protože teď je to vlastně jenom o té důvěře, že? O tom diskontním efektu toho, že by to mohlo být velká věc a kde nebude, tak to je samozřejmě otázka. Já jsem si osobně myslel, že Google je v mnohem lepší třeba pozici než Microsoft s OpenAI. A pak, když jsem vlastně se díval na rozhovory vlastně s CEO, CTO OpenAI, tak mi jako došlo, že to jsou jakoby, jako možná mnohem jako větší vizionáři, než třeba jsou v Google, kde Google už je vlastně tak jako obrovský korporát, kde oni si jakoby vyberou ty nejlepší lidi, ty jim tam postavějí vlastně ten pro ně nejlepší model, ale už vlastně nemají možná takový drive, jaký můžou mít třeba v tom OpenAI, takže kdybych já si měl asi na někoho vsadit, tak ačkoliv si myslím, že vlastně asi by OpenAI bez Google nevzniklo, tak možná právě OpenAI jako expozice. No. Tak může být zajímavější, no. Ještě důležitá věc, můžete se Štěpána ptát, už jste se ptali, některé otázky tam lítají v rámci chatu a v rámci toho iniciativního tweetu, který jsem dával na tuto akci. Samozřejmě budeme moc rádi, když dáte dnešnímu vysílání like, aby se vlastně mohlo dál šířit, protože takhle prostě funguje Facebook, nebo Facebook, takhle funguje YouTube a bez toho by to nějakým způsobem moc nešlo a za to budeme rádi. Zpátky teda k AI možná chvilku necháme, protože o tom bychom se tady mohli bavit dlouho. Něco z těch trhů zajímavého, respektive na co se třeba teď koukáš, ještě teda to, co ti přijde zajímavý, možná sektor, možná některé akcie, a pak se podíváme na ty individuální otázky. Kdybych se zastavil vlastně u těch trhů jako takových, tak tam mě určitě hodně zajímá, co se děje na těch výnosech z státních dluhopisů, kde tam je
taková jakoby interní rotace těch toho kapitálu vlastně k těm, nebo do těch bondů s tou nejkratší splatností, protože se vlastně všichni stále obávají toho dluhového stropu, takže ten jednoměsíční je vlastně na tom jakoby mnohem z pohledu toho výnosu jako úplně jinak než ten tříměsíční, což jsou vlastně věci, které by měly spíš spolu korelovat. No a když by jsem se ještě zastavil u toho, proč je tohle důležitý, tak vlastně ty výnosy jsou extrémně důležitý pro to, aby jsme vlastně nějak jako dokázali říct, jestli ten růst na těch indexech je nějakým způsobem organičtější typu, nebo je to vlastně o nějakém hypeu a o nějakém spíš narrativu, který třeba není úplně fundamentálně udržitelný. A tam vidíme vlastně třeba za ten poslední týden, že ty výnosy napříč těma splatnostma začaly minulý týden zase znovu růst. A dokonce začaly růst i sázky na zvýšení sazeb na tom dalším zasedání, který bylo ještě dva týdny nad nějakých 3% na začátku týdne nějakých 25 a teď je zase na nějakých 40, možná 40 něco. Ještě by mohli jednou zvednout. Takže by ještě možná mohlo přijít jedno zvýšení o 25 bazických bodů, a což jako myslím si, že není na místě vůbec, ale ten trh jako se to začíná myslet z nějakého důvodu. Hlavně, co si myslí ten trh a na čem je taky částečně postavený ten aktuální růst, především na těch technologických akcích, tak je vlastně nějaký potenciální pivot v té druhé polovině letošního roku, kde už bychom se měli dostat až na nějakých 44%, jo, je tam v podstatě naceněný, myslím, že tam jsou naceněny 3 rate cuts do konce roku, takže o nějakých 75 bazických bodů, což už je vlastně něco, co bychom asi mohli nazvat důsledkem prostě nějakého většího systematického rizika pro tu ekonomiku. A hlavně jakoby hodně rychlýho, dle mýho názoru, růstu nezaměstnanosti, který by musel být teda podpořený jako poklesem, dramatičtějším poklesem inflace, což zatím si myslím, že až na ty dva měsíce, které nás čekají za měsíc květen a červen, tak úplně neuvidíme. Myslím si, že se zase zastavíme možná někde po 4% a tam vzhledem tomu, že ta dynamika té ekonomiky, která je vidět zároveň i z těch jako předstihových indikátorů, tak je vidět, že je stále jako docela dost silná. A ten spotřebitel, který už se očekávalo, že by se mohl nějakým způsobem začít držet zkrátka, tak vlastně, když vidíme vlastně ty čísla třeba hrubého domácího produktu, tak třeba za ten první kvartál to výrazně táhla jenom spotřeba. I když teď začala docela klesat a klesá, kde tam se o tom povíme, kde to je vidět u těch největších akcí, tak to klesá u těch jako discretionary products, u těch vlastně zboží, který nenutně potřebuješ, ale vlastně spíš chceš. Takže tam už začíná jako se trošičku snižovat ta spotřeba, ale zase na druhou stranu jako ty savings rate a ty úspory těch domácností jsou stále jako by výrazně nad těma úrovněma, kde jsme byli ještě před covidem, jo? Což je zase jako jeden z těch faktorů, který tu ekonomickou expanzi může ještě trošku jako táhnout nahoru. Takže není to úplně jako nějaký čistý obrázek, je to trošičku zamlžený všechno a nemá to úplně, nebude to úplně zase tak jednoduchý rozhození, jako že v druhé polovině nebo v třetím kvartálu přijde recese, jo, a v prvním kvartálu zase jako bude expanze. Takže myslím si, že takhle jednoduchý to nebude a ta recese, pokud vůbec přijde, tak může být ještě oddalovaná klidně někdy do příštího roku. Právě v důsledku té relativně silné spotřeby. Co tenhle graf? Maloobchodní tržby? Jo. Tady to je na té meziměsíční bázi je docela jednoduchý vlastně překonat tu nulovou hranici, když ještě dva měsíce po sobě klesáš, ono bychom ještě našli zajímavější graf, který bohužel teda nenajdeme asi tady, a to je vlastně ten růst reálných maloobchodních tržeb nebo maloobchodních prodejů, kde vlastně na té nominální bázi pokračuješ nějakým způsobem v růstu, ale tím, jakým způsobem vlastně už nemají zaměstnanci dostatečně silnou páku na zvyšování těch reálných mest, tak samozřejmě jako na tom reálném vyjádření vlastně jdeme víceméně do strany. To znamená vlastně, že se tam v důsledku té inflace nic zásadního jako nestalo. Jo? A teď, jestli tohle to může být špatný nebo ne, to spíš jako hovořící o tom, že vlastně ta kupní síla se nikam nehla a spíše na tom čím dál tím hůře. Ale vlastně na úrovni třeba těch tržeb, na tom top line u těch společností, tak tam seš furt svědky, nebo měl bys být na základě tady toho furt svědky vlastně toho nějakého růstu v tom nominálním vyjádření. Takže tržby vlastně stále pokračují v růstu a budou pravděpodobně ještě pokračovat za ten druhý kvartál, takže zase asi to bude pro mnoho investorů jako pozitivní překvapení, že ty výsledky jako úplně nespadnou prostě z útesu. Možná pojďme na, jestli chceš, už na konkrétní dotazy, jsou tam konkrétní společnosti, jenom s čím bys si chtěl začít, nebo
co bys tady, co jsme tady nakreslili. No, počkej, se podívám ještě. Tak zrovna tady ten dotaz na těžeře mědi a hliníku, tak viděli jsme i třeba, co se děje, ono je to vidět vlastně na takový tý interní rotaci mezi těma třídama aktiv, kde třeba Gold Cooper Ratio, což vlastně poměr mezi zlatem a mědí, tak se dostal na úrovně, který jakoby už hovoří ti něco o tom, o tom diskontování té recese napříč těma aktivama, takže vlastně měď se dostává na nižší úrovně, v podstatě celý Bloomberg Industrial Index nebo Industrial Commodity Index, tak se dostal, myslím si, že na dvouletý minima, takže už tady začíná vlastně nějaký postupný diskontní efekt té nižší poptávky, která je potřeba říct, že třeba jako z těch primárně průmyslových zemí rozvíjící se ekonomiky, které táhnou tu poptávku jako třeba z Číny, tak ta zůstává jako relativně dost silná, takže tam to znovu otevření té čínské ekonomiky je mnohem silnější a rychlejší, než se očekávalo, takže tady to je z velké části o nějakým jako diskontním efektu toho té potenciální recese. Samozřejmě, kdyby ta recese přišla jako taková, tak ta pravděpodobnost se přiblíží 100% a přiblíží se 100% vlastně i ten diskontní efekt tady v tom případě, což se projeví u těch společností. Jo. Takže tady, tak jinými slovy teda... Jinými slovy si myslím, že vlastně... Co s tím teď? Jinými slovy si myslím, že jako deklarované recese je určitě lepší tyhle ty společnosti sbírat, ale my jako nevíme, jestli ta deklarovaná recese jako někdy přijde, nebo kdy přijde, jak bude hluboká a tím pádem jako kdy máme konkrétně jako nakoupit tady ty společnosti. Takže jo, plus teda další věc samozřejmě, že oni můžou jít hodně dlouho do strany a nemusí se tam dít jako nic zásadního. A potom jim může pomoct třeba jako klesající americký dolar, který vlastně zvýhodní ty komodity v těch cizích měnách. Takže myslím si, že tady na to ještě bude čas v tom prostředí, kdy už uvidíme třeba jako alespoň růsty nezaměstnanosti a to samozřejmě jakoby bude se projevovat do té nižší poptávky po těch komoditách. Chceš ještě zůstat chvilku komodit, když už se nakous, anebo s konkrétní Hele, tituly? Můžem klidně dát komodity, kde třeba jakoby ropa si myslím, že je stále zajímavá. On tam měl někdo snad dotaz na oxy. Occidental Petroleum. Occidental Petroleum vlastně bude schopný generovat nějakých třeba 15% net income z toho market capu za ty aktuální ceny ropy. Takže jako nemyslím si, že úplně, že je vyloženě jako extrémně důležité to, aby rostly ceny ropy k tomu, aby rostly akcie na Occidental Petroleum, kde to je de facto vlastně líder v té pánovské pánvi, kde má docela silnou pozici a potom ještě jsou tam další věci, do kterých on může postupem času investovat. Takže já si myslím, že Occidental Petroleum může růst i přes nějaký stagnující ceny ropy, která vypadá to, že teďkon tak trochu vlastně bojuje s těma kombinacema těch fundamentů, kdy energetická nebo International Energetic Energy, Mezinárodní energetická agentura zvýšila vlastně výhled poptávky na letošní rok o nějakých 40 000 barelů, takže vlastně tohle je další věc, nebo jedna z těch věcí, která by měla pomoct k tomu růstu ceny ropy. Nicméně na straně té nabídky vlastně stále ještě bojujeme s Ruskem, Iránem, potenciálně ještě trošku s Venezuelou, kde se vlastně ta jejich ropa, která je pod sankcema, dostává na ten černý trh za mnohem nižší cenu. No a samozřejmě kdo na to jako má žaludek, tak tu jejich ropu koupí, pak ji přebranduje. Oni dokonce i tradeři říkali, že je to přebrandovaná, v několika případech je to přebrandovaná, my si to koupíme. Přebrandovaná ropa třeba z Malajzie, no a my si to potom tady to jako koupíme z těch rafinerních produktů. No. Takže my se to vlastně nedovíme. No. Takže vlastně ve finále, jako jestli fungují ty sankce nebo nefungují, oni fungují dobře, ale fungují vlastně i tak, aby působili na ten trh efektivně a udrželi ho nějakým způsobem vybalancovaný. A stále jakoby problémem číslo jedna je inflace, že jo? Takže jako nemůžeš úplně zakázat, jako, nebo asi by nebylo úplně dobrý, kdyby bylo v tvým zájmu jako udělat skutečně tvrdý sankce k tomu, aby vlastně ta ruská ropa se nedostala vůbec nikam, protože pak by to nedostávalo ten trh vlastně na takovýho, dal by se říct, že desinflační úrovně vlastně pro všechny produkty, které stojí na tom, jaký jsou ceny těch energií. No. Takže ropa,
teď mi zrovna dává smysl klidně, aby jsme šli do strany a trochu nějaký růst těm $80, což samozřejmě na první jako první efekt bude mít jakoby růst těch cen třeba Occidental Petroleum a dalších těžařů, ale potom Occidental bude generovat spíš zisky na základě té cash flow, který je schopná vygenerovat. OK. Co dalšího bys tady odpověděl našim divákům, čtenářům? Tady mi jenom, pardon, co mi přijde vlastně nejzajímavější, tak jsou spíš jako ty dividendové tituly, kde zase tam byla ta jako spíš interní rotace někdy už od někdy tak 2-3 měsíce zpátky, 2 měsíce od začátku vlastně té bankovní krize ve Spojených státech, kdy to začaly trochu být silnější ty obavy z té recese a bylo to vidět na těch ostatních aktivech, než úplně na akciových indexech, které vlastně jsou tažený těma velkýma technologickýma společnostma, kde kdybychom třeba dali, jestli tam můžeš dát index SPV, což je S&P 500, VTV. Ne. Nebo jiný, nebo koukám. Zkus dát tady, jestli dáš SPV. A to je vlastně... Ne, jo, no, to jako je vlastně, dividendový index? Ne, to je jako ekvivalentně vyvážený S&P 500. A kde, no, kdyby to jsme to tam porovnali s tím normálním S&Pčkem, tak bychom zjistili, že vlastně od někdy března, tak v podstatě ten trh se, ten index se nehnul z místa. Na druhou stranu samozřejmě jako ten S&P 500, kde je mnohem větší váha právě tady těch technologických titulů, ty to rozjeli na ty vyšší úrovně. A proč jsem o tom mluvil? Protože tady to je vlastně jeden z těch důkazů toho, že právě byly zvýhodněny tady ty kvalitní, likvidní společnosti. Je to vlastně ten flight to quality nebo to safety. A což teď už se zase přelilo do dalších aktiv a vidíme třeba růst na americkém dolaru. Nicméně tohle to zvýhodňovalo spíš ty defenzivní tituly obecně na těch akciových trzích nad těma cyklickýma. Ale jsou tam nějaký tituly, nějaký kapsy v tom trhu, kde ještě ta příležitost je. A ta je dle mýho názoru ve dvou těch jako defenzivnějších sektorech. První je ten tabákový průmysl, kde jsme tam měli otaz na to British American Petroleum, teda British American Tobacco. A British American Tobacco je na jako docela zajímavých úrovních i z pohledu valuace. Teď aktuálně je tam, myslím, nějakých 8,5% dividend yield. S tím, že oni mají vlastně i ty produkty, kde já jsem se porovnával ještě s dalšíma tabákovými společnostmi a oni mají vlastně ty produkty, jako ty elektronické cigarety, oni mají to velo, ty sáčky, což je vlastně sada těch produktů, po kterých teď roste mnohem rychlejším tempem ta poptávka než po těch jako tradičních cigaretách. Takže tady to mi přišlo, tohle mi přišlo zrovna zajímavé, to British American Tobacco. A potom ještě v důsledku toho aktuálního vyjednávání o tom dluhovém stropu, tak se dostali pod tlak zbrojaři ve Spojených státech. Nebo vlastně v Evropě a konkrétně ve Spojených státech především, protože tam jsou obavy z toho, že nebudou ty peníze na to, na ten funding, ale samozřejmě ten funding je teď potřeba, takže třeba Lockheed Martin si myslím, že zase se dostal valuačně při pohledu třeba na ten jejich backlog objednávek, tak na, si myslím, že docela zajímavý úrovně. Jo. Jo, jsme vlastně nejníž od začátku 2023 a zase jako ta krátkozrakost toho trhu, si myslím, že tady otvírá docela zajímavou příležitost to nějaký value. Zakázky určitě mít budou. Jo, pro ty value investory si myslím, že tady to je jako teď jeden z těch nejlepších na těch nejlepších možností. Ještě z těch, tak můžeme zkouknout ještě v rámci těch otázek, které tam na tebe přišly, ale nebo se spíš koukneme tady, já ti takhle hodím k tobě. Z těch otázek, které přišly teď. Jestli něco přišli teď. Tak jo, vidím tady pár dotazů na ČEZu, teda na ČEZ, což se asi dalo očekávat po tom minulém týdnu, kde teda přišel vlastně nějaký návrh zákona o tom rozdělení společnosti a potřebným procentu k tomu rozdělení té společnosti. Teď si nejsem jistý, jestli to bylo na 85 nebo 75%. 75. 75%, jo, s tím, že 70 teda má stát, 5%
ono na tu valnou hromadu nikdy nepřijdou všichni akcionáři, ani polovina z těch akcionářů, takže to je docela jednoduchý překonat. Na druhou stranu, jako v západním světě je to docela běžný, jo, že jsou ty procenta kolem nějakých třeba 60 až 70%. No a jako mohl si stát samozřejmě vybrat nějakou jinou cestu, mohl přijít s tím, že vlastně nabídne to prémium od začátku a vykoupit minoritní akcionáře, tady to je vlastně trošičku jako taková politická hra, kdy já teda úplně přesně neznám jako ty zákony, kdy je lepší to jejich zveřejňování nebo ne, nevím, proč si to třeba nenechali na pátek odpoledne po tom zavření burzy, anebo nebo na sobotu, nebo na neděli, kdy teda bychom viděli dneska nějaký výplach, ale... Jako zavřený trh prostě. No, ale alespoň bych nechal jako zavřít ten trh. Takže to je jedna věc, já si myslím, že... Teď ten konsenzus vlastně mezi investorama je takový, že teď je vlastně dobrá nákupní příležitost, protože vlastně při pohledu na ty, na tu cenu těch elektřiny, cenu elektřiny toho, kolik prodá vlastně ČES, tak jako ta hodnota té společnosti je mýho názoru jako nad 1200 korunami, což by vlastně stále měla být nějaká ta cena, za kterou teda, nebo kterou zohlední vláda nebo stát v tom vykoupení. A nabídne teda nějakým způsobem právě tu prémii, která bude odpovídat vlastně těm potenciálním ziskům ČEZu, protože všichni akcionáři samozřejmě po těch 10 letech nebo po té dekádě vlastně čekají, až v tom energetickém mixu se konečně vytvoří vlastně tady ta situace, kdy z toho bude zvýhodňovat právě ten ČEZ. Takže je možný, že i na těch jako 1000 korunách je nějaká příležitost k nějakému růstu. Jako takový, hele, to je takový jako dvojitý vrchol. No, technicky... 1,12 technicky a tam narazil. Já jsem na 12 se vzal vlastně takový taktický short, že jsem si myslel, že tam hodně investorů bude vybírat peníze, což jsem teda nakonec nějakým způsobem potvrdilo, ale potom ještě teda přišel ten efekt toho státu, kde jako ta zase jo, je to a je to samozřejmě jako hodně negativní především pro tu naší pražskou burzu, protože to jako výrazně snižuje tu důvěru. Já furt si myslím, že k tomu nedojde a snad tam... Myslíš si, že k tomu nedojde, jo? Že k tomu nedojde. Fakt, jo. A tak ono by to dávalo hrozně velký smysl pro ten stát. Už jenom teda z toho důvodu jako té kontroly těch cen energií. A nebo vlastně ta situace, hodně situace se podle mě změnila, že už máš ceny, které byly jako jsou dneska jiné, když byly před rokem, řešíme prostě možná jiný problémy. Druhá věc je jako, že pražská burza bez ČEZu, to je fakt jako, to by bylo hodně smutný. Nevím, ale to možná politicky je ještě další věc, že stát má řešit nějakou jiný věci, než teď zrovna ČES, podle mě, v tuhletu chvíli, takže jo, bych to určitě. Spíš minimálně odložil, jako, nebo já si myslím, že to teď jako nestane. Zase volební období trvá nějak dlouho, že jo, a do toho volebního období oni to budou chtít možná stihnout. Podle mě se jim nebude chtít dát těch 200-250 miliard za to. I protože oni na to budou koukat jako na nějaký krátkodobý výdaj, přitom je to vlastně nějaká dlouhodobá investice, která se jim může rychle vrátit. Tady to měli kupovat, jako prostě tady, no. Když si to měli kupovat. Ale tak to jsme tady řešili xkrát, jako jestli tady to někdo chtěl, tak si to měli koupit úplně za jiný prachy. A teď co, jako, teď počkám vrchol a samozřejmě jako investoři asi by to kvitovali. Bude určitě velká bitva jako o tom, za kolik se to bude odkupovat, víš, jakože to nebude hezký, že no, lepší, když ten čas tam máme, má své výsledky, prostě má svůj dividendu, všichni jsou spokojení, jako, a svět jde dál, jako nějakým způsobem, aspoň s touhletou akcí, že, tak potom tady, jako, na co se budeme koukat, jako, tak ať, dobře, tak ať si stáhnou čas a dají tam dalších 5 nějakých zajímavých firm, zprivatizují, ale to se nestane. Co se určitě nestane, no. Tak no. Víš, co to je, my jsme tam asi ani nechtěli, jako, jako nic. Takže já se furt, jako, hele, uvidíme, ale já si myslím, že se to nestane teď v červnu a jestli, tak možná na podzim. A pak vlastně tady byl ještě jeden názor, jestli se to nestane letos, to jsme tady vlastně řešili ještě s tím Alešem Vávrou, tak on má takový jako, jestli se to nestane letos, tak už se to nestane nikdy. Takže jako, tak si říkám, tak letos třeba to nestihnou, tak už se to nestane. Jako, ale to je jenom samozřejmě přání, že jo. A uvidíme, hele, čes, co dál ještě tady, jestli to můžeš nějak prolítnout? Je tam něco, nějaký měny? Akcionář ČEZu měl prodat už včera. Včera, to už taky už bylo 1200. Ne.
To víme, že to je destrukční. Tak na americký trh, jak se díváme sazby Fedu, to jsme tady asi nějak řekli. Já si myslím, že sazby nepůjdou tak rychle dolů, tak jak se to očekává od toho trhu, což jako zase vytváří nějaký velký otazník nad tím, jestli ten růst na těch technologických akcích je jako opodstatnitelný. O ropě jsi mluvil. Názor na ty čipy tady byl několikrát a vůbec ještě na ty menší i technologické akce. Jestli se můžeš k tomu nějak vrátit. Jo, na čipy. No tak čipy to je cyklický sektor, já se přiznám, že jako do toho úplně nevidím, do čipů, takže nedokážu říct, jako jaká firma je tam teď jako zajímavá, nebo není, jako Nvidia mi přijde, jako všechny ty firmy vlastně mi přijdou jako z pohledu těch jako valuačních násobků jako extrémně drahý. A s přihlednutím především na to, že to je vlastně hodně cyklický sektor a z velké části třeba Nvidia, ale i další ty firmy se vlastně svezly na tom AI. Takže zase jakoby nějaký spíš faktor, který možná je v tuhle tu chvíli krátkodobý, ale ještě se nepropíše zase tak rychle do nějakého růstu ziskovosti. Jo. Takže já si myslím, že a konkrétně jako technologické společnosti jsou hodně špatný v tom snižování těch nákladů. Většinou přichází vždycky pozdě, přichází na poslední chvíli. To znamená vlastně, že na to jejich ziskovost by to mohlo tlačit potenciálně ještě delší dobu, než oni jsou schopni vlastně zareagovat třeba na nějaký nižší nebo nějaký větší tlaky ze strany těch poptávky. Já jsem koukl na PE 177. 177, no, to je krásný, no. 177 let, no, budeš čekat na to, až ti ta firma vydělá na to. Volvo nám tady skočilo, ale... Jo. A to, když dáme třeba do komparace s tím Occidental Petroleum, jo, což je firma, která je schopná generovat prostě 20%. Kdyby si si koupil celou, tak ti vygeneruje 20% ročně. Jo, a ještě ti to vrátí všechno na buybackích, no tak to je přece jako paráda. I když jako Nvidia taky samozřejmě, ale jako, jak říkám, no, je to hrozně drahý, já nedokážu drahý, tam najít jako nějakého koně, na kterého bych se teď jako byl schopný sadit. Je to drahý, ale ještě vlastně jedna věc, kterou jsem teď taky, myslím, že dával dneska jako na Twitter, že vlastně ty bubliny, jako oni vydrží jako dlouho, víš, a že vlastně jako to, že to takhle strašně vylezlo na AI, neznamená, že to nemůže les jako v minulosti, protože jako když byly bubliny, tak byly pořádný. Jo. Já si myslím, že největší problém AI je teď to, že my nemáme nízký úrokový sazby, lehký přístup ke kapitálu a potenciálně třeba nějaký QE, nebo kdyby alespoň vlastně byly nějaká lépe, kdyby byla nějaký lepší přístup k tomu kapitálu, ne úplně zas tak špatný, jak je teď, tak si myslím, že AI udělalo minimálně jako dvojnásobný zisky, než vidíme teďkon. Jo, že je setup to, na tom trhu. Je to, no je to přesně jak jako ten ideální jako kandidát k tomu, aby vytvořil nějakou bublinu. Ale ona asi tak nějakým způsobem roste a tam budou další firmy. Třeba to C3 AI, tak to je firma, která jako se asi úplně jako ne... Můžete tam klidně dát ten graf. Já tě poprosím, ten náš... No, to první. Okay. No a teď vidíš vlastně od začátku roku, že se tam začalo konečně něco dít, jo. A to není ani firma, která by měla nějaký revoluční prostě produkty. Já zkus ještě mrknout teda na nějaký jejich PE a ty valuační násobky, co tam budeš mít. To koukneme asi tady. Jo, máš tam. Okay. Když PE u něj nedělá žádný E teda, no, takže tam asi... Na minus 10, 10 PE. No. Tak když mají výnos na akci minus 2 dolar, 2,5 dolar. Jo, takže určitě, long story short, prostě AI, ta bublina by byla mnohem jako dynamičtější a zajímavější. Ale tak už mají, hele, mají tržby aspoň. Jo, něco firmy, který nemají zisk, to jsme se zvykli, že už hodně firm nemá zisk, ale... To už je normální. To už je normální, ale že to je zpátky. Tak. Ale čipy, kdybychom ještě uzavřeli, tak měli za sebou hodně špatný rok, 2022. Jo? Takže teď vlastně se to nějakým způsobem začíná normalizovat a bude velkým otazníkem právě to, jaká bude ta reálná organická poptávka, kdy ať už Nvidia, AMD, tak to jsou všechno firmy, které už se přesunuly, nebo ta větší část, nebo ta robustnější část jejich segmentů prostě jsou ty datacentra. Jo, kde jsme viděli vlastně nějaký lehký pullback. U toho spotřebitele jsme viděli ten pullback, protože všechny ty iPhony a tyhle počítače jsme si koupili během toho covidu. No a teď uvidíme, jestli ten bude i pokračovat třeba pullback na těch datacentrech, což by pro ty firmy určitě bylo negativní.
Nevím, jestli necháme otázky otázkama, nebo jestli to chceš ještě celý projít a potom v nějakém závěru, co teda dál sledovat a co pro tebe bude důležitý v dalších týdnech. Podíváme se ještě vlastně na, na nějaké otázky teda. Takže jestli jsi chtěl tyhle, anebo ještě vlastně jak byly z Twitteru, možná tady. Teďka si zkusím vybrat nějakou hezkou otázku, protože já jsem teďka... A my jsme to všechno zkusili. Je čas na nákup malých technologických společností, tak já jsem teďka začal koukat, tak tam ten čas na to je furt vlastně už posledních půl roku, kdy teda řada z těch firm, kdybychom dali jako nějaký menší technologické společnosti, nějaký smor, middle cap, tak třeba roku Twilio, klidně i Palantir, tak to jsou všechno. Můžeš tam sázet stickery, ať vlastně víme, tak... kde jsou ty Já jsem jako chtěl spíš jako říct o tom, že vlastně tedy ty firmy, ty menší technologické firmy, které jako by vyletěly, teď se tam normalizovala vlastně ta jejich valuace, dalo by se říct spíš, než že by tam došlo k nějakému jako extrémnímu propadu, stále mají nějaký jako robustní produkt. Tak tohle to jsou vlastně firmy, které se teď prodávají navzdory tomu propadu té nominální ceny akcie na stále jako docela dost jako luxusních cenách. Jo. Takže teď bude zase velkým otazníkem, jestli přijde ta recese, jestli stáhne jakoby tu reálnou poptávku ještě níž. Jo. Ale stále si myslím, že tady jsou ty příležitosti i nadále na tady těch společnostech, kde si myslím, že se začíná vytvářet zajímavá příležitost, tak je při pohledu vlastně na ty výsledky z minulého týdne, kde byl Home Depot, byl tam ještě Foot Locker a trochu naznačil i něco Target, ve smyslu, že ty consumer discretionary produkty, vlastně, který úplně nepotřebuješ, ale chceš, tak v důsledku té inflace, kterou tady už jsme jako rok a půl, nebo dva roky skoro, tak vlastně začíná větší a větší pullback té poptávky po tady těch produktech, což se začíná samozřejmě projevovat do té ziskovosti, růstu zásob, třeba jako v případě Foot Locker a vlastně Home Depot vlastně ještě vydal další negativní výhled na ty další kvartály, včetně těch dalších společností. Jo, takže já si myslím, že tady tohleto je nějaká kapsa vlastně v tom trhu, která teď může začít nabízet zajímavé příležitosti. Samozřejmě, že pokud by přišla nějaká jako delší recese, tak tyhle ty akcie půjdou do strany třeba rok a půl. Jo. Takže tam úplně není ten stejný efekt třeba, který bude na těch menších technologických společnostech, který vlastně začnou rychle diskontovat ty nižší sazby v případě toho příchodu té recese, ty nižší sazby a vlastně ten lepší přístup k tomu kapitálu investičnímu. Takže tam si myslím, že tam bude jako dynamičtější ten růst. Za druhou stranu ty consumer discretionary firmy, třeba i Nike jako na tom není úplně zase tak špatně z pohledu té aktuální ceny. Takže tam Nike. Si myslím, že taky může být Nike. Že to může být jako docela jako zajímavá myšlenka pro někoho. Jo. Takže tady to spíš jako na zamyšlení, že vlastně tyhle ty firmy zase jsou další kapsou toho trhu, která začala zohledňovat jako nějaký ten potenciálně jako recesní scénář. A jakmile to zohlednějí v tom výhledu, tak už vlastně to diskontuje ten trh a pak už ty jenom čekáš na ten lepší výhled. No. Tak, no, možná poslední. Asi jsme dali všechno, pak je tady na rejty, kde jako u těch rejtů je v podstatě stejnej. Tak ty jsi o tom mluvil v kontextu těch kancelářských budov na začátku? Určitě a i ty další commercial real estate, jo, jako jsou třeba obchodní domy, tak tam je vlastně jako stejný problém u těch rejtů, že jim vlastně roste funding dost rychleji, než jim roste vlastně ten výnos těch jejich třeba nájemních portfolií, takže já jsem koukal na 3, na 4 a mají vlastně víceméně všechny stejný problém právě, že jim ty funding cost rostou jako s extrémně rychlým tempem. Jestli už to teďkon je jakoby dostatečně zaprajsovaný, i co se týká z pohledu jako nějakého přecenění těch aktiv, který oni držejí, tak to je samozřejmě jakoby velká otázka, ale myslím si, že jako tam ještě nedorazily nějaký vlny hromadnějších defaultů, aby jsme mohli prostě tady ten pain v tomhletom segmentu vlastně, dalo by se říct, že prohlásit za nějakou ukončenou, anebo že jsme vlastně v nějaký konečný fázi, myslím, že tam v té konečné fázi nejsme ještě,
já tam v ní taky určitě nejsem a rejty konkrétně když jako spíš mi přijdou jako na short než na long teda tady v tom případě. Když mluvíme o ukončené fázi, tak tam jedna byla otázka, ty jsi to možná částečně zmínil, částečně nezmínil úplně na začátku, a to je konec bankovní krize. Jestli vlastně to skončilo tím, co jsme viděli v rámci těch menších regionálních bank, anebo i když teď jsou tam signály, že už se to zlepšuje, že už ty lidi už nepotřebují tolik, jak jsi říkal, čerpat ty bez nějaký ty peníze od Fedu, takový ty od ty emergency programy, no. Jestli to tam už jako vlastně otázka je vlastně, jestli to tam už je taky uzavřený podle tebe, nebo ještě se může někdo objevit? No, může se určitě někdo objevit. Bankran na banku nepřijde žádná banka. Ale co si myslím, že je mnohem zajímavější a je to vlastně důsledek toho, co se teď odehrálo a je to vlastně nějakým způsobem zabezpečení se těch bank proti tomu, aby jim neodtejkali ty depozita, tak je třeba případ Western Alliance, což je banka, která ještě ty dva týdny zpátky byla vlastně před tím krachem podle nějakého článku Financial Times a potom oni to dementovali rychle. No a co oni udělali, tak oni začali trochu pracovat za ty poslední dva týdny a oni měli vlastně funding cost kolem posledních 8 kvartálů, třeba kolem nějakých 0,4%. To znamená vlastně, že kdybychom to laicky přenesli vlastně do nějaký naší řeči, tak jejich jako depozitní sazby byly kolem nějakých 0,3%. A oni právě v tom důsledku toho zamezení dalšího úteku těch depozit začali zvyšovat depozitní sazby, ať už na jejich běžných nebo spořících účtech. Tím pádem jim funding cost vzroste na nějakých 27% a stabilizoval se jim tím vlastně odliv těch depozit, což by potenciálně mohlo být pro něj katastrofický. Jo, takže to si myslím, že teďkon je případ, který bude následovat u těch dalších bank, kdy oni budou muset začít zvýšit sazby, protože jednoduše nejsou dostatečně konkurenceschopní oproti třeba měnovým fondům, který nabízejí prostě těch 4,5-5%, něco, co nabízí prostě ten Fed Funds Rate. A tohleto nemůže rezultovat v nic jiného, než vlastně v nižší ziskovost toho bankovního sektoru jako takového. Jo, protože oni musí přizpůsobit ty sazby tomu a jak přizpůsobí sazby, tak vlastně budou vydělávat méně peněz. No a zase jako dalším důsledkem toho je utažení těch úvěrových podmínek. No a každopádně vyhnou se krachu. A ještě vlastně tady ten jejich lock toho, co tam, s čím přišel vlastně ten Fed, že oni můžou vlastně za pár prodávat nebo jako dát kolaterál ty jejich dluhopisy a oni jim dají vlastně tu nominální hodnotu v ceně toho nákupu, tak i když to není samozřejmě zadarmo a bude to stát nějakou cash, tak zase tohle to snižuje tu ziskovost, ale oddaluje to vlastně nějaký další krachy. Jo. Takže může tam být nějaký konkrétní jeden subjekt, ale myslím si, že vlastně ty regionální, tady ty banky s těmi aktivama po 250 miliard dolarů, na který jsou nižší dohledy, regulace a stres testy, tak ty jsou vlastně ty, co byly v největších problémech, tak už bych já osobně řekl, že to máme za sebou, takže tam si myslím, že žádný další krachy nepřijdou a spíš přijdou právě z pohledu toho kreditního trhu v nějakých těch úvěrových společností, u těch lending společností. A potenciálně se to může zase dostat do těch bankovního sektoru přes ty commercial real estate, přecenění těch aktiv a tak dále. Jo. Takže, no dneska celkově zníš hodně bíče. Ale nešel bullish, tak bych na to, že to se nedá přeložit. Jo. Dneska zníš bullish. Dneska jsem bullish, no. Bíksy, nevím si. Takže asi... Nemůžu být medvěd, no. A nemůžeme medvěd, musíš být. Musíš být bík, všichni jsme... Vždycky, jak říká ten Jim Cramer, vždycky někde tam venku je nějaký bíčí trh. Jako nemusí být zrovna v akcích, může být někde jinde, ale někde tam bude. Asi závěr, respektive řekni mi, co budeš v následujících týdnech sledovat, co podle tebe může být nějaký, nevím, game changer, ne, ale co bude důležité pro ty trhy. Tak určitě dluhový strop, to je potenciální navýšení, což pravděpodobně přijde, ale samozřejmě tomu ještě může předcházet jako nějaký politický tance, takže klidně i tance na tom akciovém trhu. Bude mě hodně zajímat asi, jestli především, kdybych se podíval na ty trhy, tak mě bude zajímat třeba to S&P 600 nebo Russell 2000, to znamená ty small cap společnosti cykličtějšího typu, třeba jestli se napojejí na tu rally, která teď tam začala na tom Big Techu.
Takže tohle mě bude zajímat, protože tam zjistím, jestli teda je to nějakým způsobem organičtější báze. Stejně tak mě budou zajímat ty výnosy ze státních dluhopisů, které se teď posunuly nahoru, jestli zůstanou nahoře, tak jak na to budou reagovat ty technologické akcie. Takže tady to je jenom jakoby tak nějak z pohledu tý taktický, jako taky taktického pohledu na to portfolio nebo na ty trhy. No a z pohledu nějakých jako fundamentů, tak tady ten týden mě bude zajímat určitě PCE index a PCE deflátor, který bude zveřejněný v Americe, a PCE je vlastně ta gáže inflace, kterou sleduje americká centrální banka. No a jakmile se dostane zase do nějaký lehce růstové trajektorie nebo nebude vykazovat ty známky takového zpomalení, tak si myslím, že pro ten trh by to bylo opět jako velký zklamání, protože krátkozrace on hledí především k tím stále k té politice americké centrální banky, která kdyby náhodou se mohla zase změnit a zase by rostly sazby, tak zase další nový překvapení pro ten trh. Takže tohle to může být zajímavý z pohledu toho makra. No a budu sledovat akcie ČEZu, no, bude mě určitě zajímat, jakým způsobem ten trh bude akceptovat nebo neakceptovat ty další politické, jestli tam kolem toho se teda bude ještě něco dít ze strany té politiky, ale myslím si, že ještě přijdou nějaké další novinky, takže tam to taky určitě bude zajímavý, ale jinak máme před sebou jako relativně klidnější období i z pohledu vlastně té sezonality, kdy jdeme vlastně už do léta a ten trh jako nenabízí většinou zase takový, z toho krátkodobého pohledu, takový zajímavý příležitosti. Takže okurková sezona. Takže okurková sezona, myslím si, že můžeme to označit za zahájení. Zahájení, tak jo. Akorát, že jsme si ty okurky zjít do studia, aby jsme to tady jako křuple a řekli tak a teď to tady začíná. Nemáme tady ani bíčí trh, ani medvědí trh, ale začíná okurková sezona. Štěpáne, díky moc. Hostem investičního webu byl Štěpán Hájek z Trade Brokers. Jemu děkuju vám za otázky a děkuju za lajky, které jste dali tomuto pořadu a budete dál dávat. Díky, nashledanou. Díky, nashle. Na finančních trzích je každý moment příležitostí. Vždy musíte vědět, co se děje, analyzovat situaci, zvolit strategii a obchodovat, ať jste kdekoliv, ve vašem stylu. S neomezeným přístupem na hlavní data a ke klíčovým nástrojům. Vše, co děláme, je vytvořeno tak, abyste byli lepší.